S univerzitním prostředím se neodmyslitelně pojí věda a výzkum. A ani na Univerzitě Palackého v Olomouci tomu není jinak. Jak olomoučtí vědci a vědkyně pracují na interdisciplinárním výzkumu a co se pod tímto pojmem skrývá, jdeme zjistit na katedru geoinformatiky. Tam, pod vedením doktora Stanislava Popelky, funguje iTrackingová laboratoř, jejíž členové se na takových výzkumech často podílejí. Interdisciplinární výzkum je výzkum, který probíhá na více pracovištích a využívá metody a postupy více oborů. Výhodou je určitě to pro mě jako pro výzkumníka, že nejsem zavřený v té své bublině, ale spolupracuji s dalšími obory, získávám nové kontakty, nové poznatky a je to pro mě obohacující a baví mě to. U nás na té geoinformatice hodně spolupracujeme s kolegy z psychologie a máme třeba společný projekt s kolegy z Masarykovy univerzity, ale spolupracují i s psychologi tady od nás na Univerzitě Palackého, hodně spolupracují s religionisty, didaktika matematiky, didaktika fyziky, pedagogická fakulta a tak dále. Jak je vidět, o spolupráce na výzkumech nemají v iTrackingové laboratoři nouzy. Co je ale ten iTracking a proč je tak žádaný? iTracking je metoda pro sledování pohybu očí. Zařízení, které ten pohyb očí měří, se jmenuje iTracker a vlastně ukazuje nám, zjednodušeně řečeno, to, kam se člověk dívá. Na geoinformatice si tato technologie nachází své využití při zlepšování čtení atlasů. Aktuálně se zabýváme výzkumem školních atlasů, kdy porovnáváme vlastně dva školní atlasy, ten digitální a ten papírový. Jakými metodami to zkoumáte? Zejména metodou iTracking, která vlastně v podstatě je schopná zachytit to, jak se ten uživatel v rámci toho atlasu chová, respektive jak s ním pracuje, kam se dívá, a my to potom jsme schopni vyhodnotit a nějakým způsobem dát nějaká doporučení jak pro ten papírový atlas, tak pro ten digitální, což je vlastně s cílem té studie. Kombinaci iTrackingu s dalšími metodami a jejich význam vysvětluje Tomáš Vaníček, který se na výzkumu atlasu také podílí. V dnešní době nemusí být iTrackery jenom stacionárního charakteru, to znamená nějaké krabičky pod monitorem počítače, ale mohou to být i takovéto mobilní iTracking brýle, které jsou mnohem skladnější a umožňují nám analyzovat i takové produkty, jako je třeba školní atlas světa. Je to velmi užitečná objektivní metoda pro to, abychom ty mapy mohli zlepšovat. My vidíme, kam se ten uživatel vůči té mapě dívá, a na základě třeba i nějakých jeho slovních výpovědí, kdybychom ty metody kombinovali, tak víme, že na které části se ten uživatel zaměřuje a které části naopak je vhodné zlepšit. iTrackingové technologie si najdou využití i při terapii dyslexie. Ve spolupráci s Masarykovou univerzitou tuto problematiku řeší Michaela Vojtěchovská v projektu Develex. Ten iTracking nám vlastně dává náhled do kognice participantů a my můžeme vědět, kdy vlastně například s nějakou úlohou bojují, kdy je na ně prostě ta úloha reedukace příliš obtížná, v tom případě můžeme dát lehčí úlohu, anebo kdy je ta úloha moc lehká. S iTrackingem mají však zkušenosti i na Filozofické fakultě. Například religionisté, kteří zde před necelými 3 lety otevřeli kognitivní laboratoř, za pomocí této technologie zkoumají vliv víry na lidské chování. Nacházíme se v kognitivní laboratoři v Olomouci na Univerzitě Palackého a je to kognitivní laboratoř na religionistice, kde děláme výzkum náboženství z kognitivního pohledu. Teď zrovna jsme dokončili jeden projekt, který zkoumal vztah mezi etnicitou a náboženským vyznáním. A právě připravujeme další projekty, jako je třeba ritualizované chování nebo to, jak se lidé představují nějaké náboženské představy a využíváme u toho třeba iTracker nebo umělou inteligenci. V kognitivní laboratoři mají k dispozici i další technologie. Vybavení jsou i elektroencefalografem, motion capture systémem nebo brýlemi pro virtuální realitu. Využití motion capture je hodně versatilní, ale právě ho třeba teď využíváme proto, abychom měřili rituální pohyby. A měříme participanty a jejich gesta a dáváme je právě do prostoru virtuálního, protože se to dá spárovat i s virtuální realitou a potom analyzujeme jejich gesta. V případě této virtuální reality, což je systém Variovix R3, má iTracking dvojí roli.
Za prvé vidíme, kam se respondentka aktuálně dívá, to je ta tečka, co tady vidíme na monitoru. A za druhé, ten systém vykresluje obraz 8K rozlišení pouze na to místo, kam se respondentka zrovna dívá. To znamená, že to šetří výkon počítače a ten obraz ve virtuální realitě je výrazně hezčí než u jiných zařízení bez toho eye trackeru. Didaktika na pedagogické fakultě či výzkum detekce lži na katedře psychologie. Jak je vidět, v Olomouci nemají o zajímavý výzkum nouzy. A nám nezbývá nic jiného, než těšit se, s jakými odhaleními přijdou. Pro Univerzitu Palackého v Olomouci, Martin Kubeš.